Vítám vás u 32. dílu mýho Let's Play na hru Assassin's Creed Odyssey, já jsem Jetfix a v dnešním díle se nacházíme na tom ostrově, který pro nás chce naše matka, jakoby, aby jsme ho oslabili, než s náma půjde pořádně, takže to prostě pořádně oslabíme, že jo, nebudem se s tím vůbec, ale vůbec rád. Tak házej ale už. Myslím. Tak, máme jenom jedno mercenárium na nás teďkon. Uvidíme, jak to bude. Já vůbec nevím, ale tamhle ten, kolik jítka je. Teď už by neměli vědět, kde jsem, ale z nějakého důvodu to podle mě vědí furt. A there she isn't. Chci vědět, co je to za level toho mercenária, já se jinak zbavím rychlejš. Repíču, ale... Jo, moment, já jsem tady jako byl, to jo, ale... Nečekal jsem, že to byl takhle mrtvej. Uznička. Kámo, vole, pracovníci skurvený, vole. Tak pojďte sem do díry, no, já myslím, že to je akorát díra na umření, nebo nevím. Minule jsme si dali takovou novou abilitu, tak se koukněte, co to dělá krásnýho. Krásný. Do píči už s váma, vole, opravdu mě serete. Vole, není tady vidět, vole, na krok, vole, díky té skurvené ohradě. Jste všichni chcípli, vole. Tržubu, vole. Serete mě. Neskutečně mě serete. Tak. Super. Vy o mě neměli vědět. Takže why not? Takže mám aspoň nabitý nějaký tým. Protože už se s tím nehodlám srát. Jak já už jsem tu byl. Chvilku jsem to tu zkoušel, pár týpků jsem zabil. Tak dvakrát jsem třeba umřel, tak jsem to zkusil znova. Pak jsem si tady zabil jednoho toho, který platí ty bounty. Tak jsem mu zabil, zmizely mi všechny bounty, takže super. Tak co ještě? OK. Ještě? Co ještě, kurva? Jo. Ještě něco? Easy. Jsem ani nevěděl, že jde. To by se dalo asi využít docela dobře. Tak. Tudy. Bože.
Mine Treasure. Tamhle to bude nahoře, super. Bože. Kurva, já jsem doufal, že to trefí všechny. Musíš za mnou lézt, já se jdu jenom zničit věci. Ne. A je to. Za tohle bude expu jako prase. Jo, level. Dokonce. Tak kolik? Ňam. Tak, ability power. Jako já jsem to musel trošku rost, ty vole, protože to bylo strašný. A tohle to si rozhodně, ne, zlepším. Nebudu si dávat prostě do tohohle, dáme si tady něco. Počkej, něco takovýho já tady mám taky na tohle? Proč já tady nemám něco takovýho v té asasinaci? Flaming attack, jste mi k hovnu. OK. Tohle by se kurva mohlo hodit. Tohle by se sakra mohlo hodit. Problém je... Jako teoreticky. Bych tohle potřeboval místo tohohle. Teď to takhle protočit. A tohle. Třeba na jedničku. A jde o to, že bych měl neustále chodit takhle. A jakmile prostě přijde fight, velký nějaký, tak prostě přepnu. Tak uvidíme, jak se to naučím. Musím se to naučit postupně. No a kam tě mám dostat, kámo? Že už jsme venku. Víš. Cool. Jsi už hodně zakrvácený, co, kámo. Remind her for me. Something's wrong with Paros. More than usual. Strange things are afoot. What did you see? There were others. Not the Paros type. A mask? I couldn't tell who. Time to get off this godfrey. You should tell Finicus what you saw. I'll report to her. Super, takže nějaký... Že by nějakou kultistku? Když tam byl někdo s maskou? Jasný. Takže OK. Tohle to jsou většinou jenom nějaký lodě, nebo takhle na to odklikám prostě. Jasně, kill sharks. All over the grease. Why not? Jo, přesně tady ten měšič jsem zabil a prostě mi zmizeli všichni mercenáři. To jsem nechápal, myslím, že zmizeli tak 2-3. Oni zmizeli všichni, úplně super. Jinak jako, on celkově by nebyl vůbec problém jako to zaplatit, jako sorry, já mám 90 tisíc, takže prostě... Prostě easy, že jo. Ale, na co? Na co? Jako teď mi to párkrát naseralo, protože tam na tu, do té pevnosti mi vždycky přišla 38 poiznovací. A ty vole, jakmile mají nějaký element, tak je to vole prostě vohovně, já tam prostě umřu úplně instantně skoro, ty vole. Ne. Careful.
frajer docela. Zabíš to nepřátel díkama. Super. Tak, to bychom měli. Tady budu muset potvrdit nebo něco, ne? Ne. Ne? Nemusím potvrzovat. A jde to do poli... A oh, kurva, já musím vrátit. No, nicméně. No, vrátíme se a pak se kouneme na to, na tu Odysseu, co tady po nás se mírý ještě chtěla. Už si myslím, že bych tady měl minimálně zabít jako snad kurva toho hlavního, ne? Do piče, vůdce. To by stačilo prostě na to, aby to bylo úplně v chillu. Kde se to spavnul, ten koník? Tyve, tam doběhnu dřív, než mě ten kůň doběhne. To je v celku bohovně. Super. Takže, kvestíky, Odyssey. Telek tu Mirine, to už je všechno. Jako fakt. No jo, je to všechno, už se máme vrátit k Mirine, to je docela slabý. Jsem čekal mnohem víc, že? Tak to nic moc, to jsem docela, mě docela zklamali. Ale vzhledem ti skurvený. Ach jo. No štěstí, už tam mám cestování, takže kdyby náhodou chtěl zabít teďkon toho vůdce, tak není kurva problém. Jako přijde mi zbytečný dávat si, já jsem právě uvažoval, že bych si dal ohnivý útoky, že mi to přijde docela zbytečný, když mám ty poizny takhle vybůstěný. Takže prostě to je, nevím, a třeba by to dávalo víc damage, já nevím. Takový poizn nemusí vůbec dávat to, protože on dává cca za 700, co jsem tak viděl, to je málo, to je strašně málo a to mám prostě na to set. Jakože kdyby ten oheň dával víc, ale třeba hořel jenom menší chvíli, tak bych se vůbec nezlobil. Proto vůbec nemá cenu vylepšovat ten pojiznovací útok na 20 vteřin, protože to je úplně ohovně. Do té doby prostě ten týpek musí být mrtvej. Co? Ok, tam se pak budu muset kouknout. Nebo se tam podíváme hned? A jo, tak se tam podíváme hned. Kůně dneska nějaký rozbitej, ty vole. Do hajznu. Kill Alpha Animal. Není to ten medvěd náhodou, protože jako mě zmizel. Z nějakýho důvodu. A já netuším proč. No to je teď jedno. Moment. Hohoho, to bylo hodně cool. Tebe si vemu ho. Zkusíme ten nový. Něco má ta abilita.
Super, abych ho teďka neubil. Vem mi přijde, že ho vůbec netrefuju touhle abilitou, what the fuck? Měl bych se trošku kratit. Chvilku vydržíme. Co mu skončí ten poison? Tak. Nemůžu tajemnout, do piče, vole. Kurva. Seré tohle, ty vole. Co děláš? What? No to je tenhle ten artista, už to chápu. Já nevím, co chce. There you are. Who's Finicus sent me? You're here to kill me. That's a please Mistios. Finicus is a great leader. Tell her I said that. Tell me? I was commissioned. A contract from soldiers. I would. Mistios, I'm a poor artist. The Archon promised. And look where it got you. I'll stop now, I promise. You made a mistake. I do, Mistios. Here, my contract. We're finished here. You won't hear from me. Doufám, že z toho máme clue. Ne. Takhle. Co novýho potřebuju? Ne, nevidím toto. Můžu se přemístit, ty ano. Můžu se přemístit, to by bylo asi rychlejší teďko, no. Let's go! OK. Když tajemném zvíře a zůstaneme stát vedle něj, tak by ho asi měla začít jakoby hladit nebo tak. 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 Tak co nám řekneš, Miriny? Miriny, ty se mě zdáš. Jenž
ships from Paros have blockaded. God curse Silanos and his damned cult! To tell them I'm on my way. A blockade? I've refused to pay tribute to Athens, and Paros. There goes our hope of strife. I can bring my shipper. Just you again? You're right. Be safe. Chlapci. Tady chce někdo dostat pořádně na držku. Zajímalo by mě, proč jsem nemohl tajemnout toho medvěda, jestli byli u té zdi, anebo to bylo tím, že mám někde bugnutýho toho svýho. Let's go! Get in position to sail! Faster! We've been waiting for you! Faster! Slow the ship! Sails! Now! Pa-ra-pa-pa-pa-ra-pa-pa-pa-ra-pa-pa-pa. Pozor, to jsou elitky. Jste podpálený a víte, co můžu dělat podpálený lodě? Vůbec nic. Já bych teda mohl jakoby předjet. Se bude rychlejší přejet do toho přístavu. Jsem si původně říkal, že jste přemístím, ale to asi nemá cenu. Běre ti ty čuráko, jak zase projdeš po palubě, tam můžu já. Tak ležej, ne, ty vole. Radost pohledět. The harbor is clear. We're almost ready. The ships are loading now. Cassandra? Is something besides the attacks on my island and the cult's meddling? No. The cult must be stopped. When we return to I'm used to it. We both are. Here I know who I can and cannot trust. I would Hilda Spasia find out which of the kings is working with the cult? For all we know, it's both. We must cleanse Sparta of its corruption, no matter. At least now we can. Yes. For all that we will find him. Come see me when you're ready. Are you ready to sail? Where to? We're going to destroy the fleet of I'm
Ok, nějaká flotila, já jsem to chtěl teda sice ukončit teďkon. Nicméně to si nechám na příště, uděláme kratší díl, takže díky za to, že jste se dívali, každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší. Já vám za ní moc děkuji, pod videem uvidíte všechny můj Facebook, tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště u dalšího dílu. Mějte se, čau.